Vysočina, ole! Vysočina, ole! Fotbalisté FC Vysočina splnili úlohu favorita a přes Sokolov druholigového Soka postoupili do osmi finále MOL Cupu. Utkání rozhodl svojí brankou Filip Novotný, který se tak stal pohárovým specialistou, protože už ve druhém kole střelil dva góly na půdě třetiligového soupeře. Filipe, jak ten gól padl? Tak došlo, balón se dal na pravou stranu, myslím, že Honza Záviška dal hezký balón do malého vápna. A já jsem se tam dostal před toho bránce, tak nějak ramenem jsem to trefil. Naštěstí tam spadlo, jsem to rád. Z dálky to právě vypadalo, že to nebyla úplně čistá hlava, že to byl spíš jako souboj dvou hráčů, že se to přetlačil a pak se to trefil temenem, ramenem. Jasně. Jaký byl ten zápas? Sokolov ukázal svou kvalitu, nebylo to vůbec jednoduchý? Tak tyhle pohárové utkání jsou vždycky těžký, protože ten druholigový mančaft se chce ukázat, nemá co ztratit, takže jsem jde naplno a pro nás je to těžký, na nás tlak. Jsem rád, že jsme to zvládli aspoň takhle výsledkově, když na herně. Určitě tě těší, že jsi navázal na ty dva góly z druhého kola? Jo, určitě mě to těší, jsem rád. Nasoupil jsi na levé záloze, cítíš se tam líp než třeba na postu levého beka? Jo, určitě mi to vyhovuje víc, já radši útočím, než bráním. Myslíš si, že tenhle zápas ti třeba dává šanci na to nastoupit do základní sestavy proti Baníku v neděli? Já doufám, dostal jsem šanci, tak doufám, že jsem trenérovi ukázal, že na to mám a můžu zahrát v základní sestavě. Filipe, tak díky a ať nezůstane jen u pohárových gólů. Vysočina má za sebou první část domácího trojboje. V úzovkách možná ten nejlehčí, ale hodně zrádný, když porazila v pohárovém utkání Sokolov. Další dvě utkání jsou po sobě Ostrava a Olomouc. Tak jak jste to pohárové utkání viděl? Tak nejdřív bych neřekl nejlehčí v žádném případě. Myslím si, že soupeř a v těchto zápasech to vždycky tak je, přijede bez nějakého tlaku, chcete ukázat a to se potvrdilo. Byl to těžký zápas. Jsem rád, že jsme ho zvládli. Dostali příležitost další hráči, kteří jsou vlastně nadržený a čekají na šanci, takže jsem rád s přístupem, jsem spokojený. Samozřejmě měli jsme tam ještě jednu šanci Daníčkem. Soupeř měl nějaký závary, ale nějakou velkou šanci si nevypracoval. Jak jste viděl výkon hráčů, kteří nenastupují pravidelně, ať už to byly Novotný, Záviška, Pecháček, popřípadě Daníček? Tak jak jsem říkal, myslím si, že ten jejich přístup byl velmi dobrý, měli tam dobrý pasáže, samozřejmě i slabší pasáže. Já jsem rád, že ukázali, že jsou schopni nastupovat a pomoct nám v tom, aby jsme dokázali vítězit. Co byste řekl k výkonu Sokolova, jak byste třeba porovnal výkon týmu kouče Horváta oproti třeba vašich zkušenostech na jaře, který jste se Sokolovem měl? Tak samozřejmě asi Pavel Horvát tam přines takový sebevědomí, i když si myslím, že v soutěži nejsou na to moc dobře, ale tady se ukázalo tak, jak jsem říkal, že vlastně hrajou bez tlaku, chtěli se ukázat, přijeli na první ligu a tak, jak to bývá, slabší ty problémy, ten silnějším udělal vlastně, těch případů je víc a vlastně už včera vlastně vypadla Bohemka a dneska myslím, že Dukla, takže není to jednoduchý hrát. Myslím, že jsem rád, že jsme to zvládli. Děkuji a hodně štěstí v neděli proti Baníku. Děkujeme, na shledanou.